Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč, vítá vás u dalšího týdenního burzovního výhledu. Máme tady neděli 28.2.21, lehce před 7 hodinou ráno a opět se spolu podíváme optikou technické analýzy na vybrané instrumenty, ale také, jak víme, na sentiment, fundamenty, na zprávy z trhu. Opět začnu na tom portálu Trade.cz, kde aktuálně máme pár novinek, jednak tady během toho týdne určitě sem zavítejte, podívat se na nějakou tu analýzu, aktuálně teprve opět Bitcoin, Ethereum, ropa VTI, S&P 500 a tak dále. A během týdne vydám taky občas nějaký ten článek, snažím se každý týden, tentokrát to tedy odnesla česká koruna, takže pokud nějakým způsobem hospodaříte s českou korunou, tak určitě pro vás zřejmě zajímavé téma. Taky tam jednu novinku a to je Powerful Club, respektive to novinka není, ale aktualizoval jsem tento Powerful Club, čili pokud jste neuvažovali o tom stát se členy nebo jste byli, tak je tu pár novinek, jinak tedy pro Forex Commodity akcie, indexy a pro krypto obchodníky. No a přidal jsem tu ještě jeden nový segment a to je investiční obchodní portfolio, čili aktuálně součástí tohoto klubu je i mé vlastní reálné portfolio, jak pro tedy akcie, čili jaké akcie držím, v jakých segmentech, sektorech, co s nimi hodlám dělat. Chystám se tam přidávat nějaké další články právě o vlastně analýzy společnosti, jaké třeba sleduji, jaké bych rád přidal do toho svého investičního portfolia, plus samozřejmě to samé potom i pro to kryptoměnové portfolio, čili jaké kryptoměny, jaké altcoiny, coiny držím, proč a co s nimi hodlám dělat, kde je hodlám prodávat a tak dále. Čili opět další nával nových informací a samozřejmě spíše teďkon ještě více tlačím do té praktičnosti, čili jak to mám já aktuálně opravdu na tom svém reálném investičním obchodním účtu v tomto cena členství. Čili pokud jste zvažovali nebo nějakým způsobem zvažujete, byli jste členy, tak teď tady je taková novinka. No a s tím přichází ještě jedna novinka a to je Patreon. Objevil jsem tady tu možnost někdy před měsícem, všiml jsem si, že to mají někteří youtubeři jako jistou formu podpory, a tak mi napadlo to nějakým způsobem využít taky, pokud byste měli o tohle zájem. Je tu několik členství, dal jsem tady 4 možnosti členství nebo podpory toho patronství, jednak tady vidno hnedka úplně z kraje, třeba za ty $2 měsíčně, či pokud nějakým způsobem shledáváte třeba tady ty týdenní videokomentáře nebo ten celý portál, nebo pokud třeba chodíte v té naší Telegram skupince se tam bavit s ostatními, já jsem o tu skupinku právě starám, tak pokud nějakým způsobem byste třeba chtěli tady ten projekt podpořit, aby ten burzovní portál, abych já nějakým způsobem neskončil, tak je tady taková možnost právě třeba posílat měsíčně $2 jako nějakou podporu, aby tohle všechno fungovalo. Já nechci nic zdarma, čili vidím, že většina toho se využívá i třeba jenom jako opravdu nějakou tu formu podpory, ale já bych vždycky rád dal něco i navíc, čili i za ty $2 tady chci dávat nějaké další informace k tomu týdennímu videokomentáři. Potom, pokud máte nějaký dotaz, nebo byste byli poté zmíněni na konci tohoto YouTube videa jako moji patroni, ti, co tady starí, aby tento portál neskončil. No a pak tu jsou další možnosti, třeba za $5 měsíčně už tady je denní komentář, pokud byste třeba chtěli být denně nějak v kontaktu se mnou s tím, jak aktuálně, co aktuálně sleduji na těch trzích, protože denně se nám tady něco děje, tak třeba za těch $5 měsíčně a nemusí právě třeba platit v tom Powerfulu, pokud vás nezajímá Forex nebo další věci, těch 690 měsíčně. Tak takový ty možnosti tu jsou, dál potom v těch $10 měsíčně už jsou další analýzy vybraných společností a tak dále, potom ve VIP už jsou vlastně minikurzy na market profile, COT, osobní podpora a tak dále. Čili doufám, že většina, doufám, že někdo z vás to aspoň využije, budu velmi rád, je to taková, je takový můj pokus, já nevím, jak moc byste o tohle to stáli, čili takový pokus, odkaz máte samozřejmě v popisu pod videem, budu rád, když se mi tady někdo sejde a budu moc dál třeba ty informace a samozřejmě budu rád za nějakou tu vaši podporu. A tolik asi dnešní úvodní promo a jinak děkuji za v tom minulém týdnu u toho videokomentáře 86 lajků, blížíme se k té 90, poté snad k té 100, spousta zhlédnutí, spousta komentářů, určitě děkuji moc za tyhle ty komentáře, přidávajte další, rád si je čtu, rád na ně odpovídám. Tolik ten úvod, máme tady už všechno a nyní se jako vždy podíváme na technickou analýzu u kryptoměn. Jinak víkend Wall Street aktuálně silně v plusu, silně v zisku. Vypadá to z tohoto pohledu, to vypadá opravdu velmi pozitivně na open gap long u akciového trhu zítra v pondělí, zřejmě i u ropy, VTI a tak dále. Ty kryptoměny nám tady hrají trošku jinačí housle, trošku nám tady říkají něco malinko jiného,
že by ta nálada nebyla až tak příliš dobrá, ale pojďme na to. Takže Bitcoin, BTC USD, největší, nejznámější, nejhodnotnější kryptoměna na celém světě, aktuálně prochází korekcí, která už není nejmenší. Podívejme se na to schválně, když to změříme, tak už tu máme opravdu nějaký 24% od toho all time high. A ten trh tu celkem nebezpečně aktuálně dnes, tedy v neděli ráno, zakotvil na tom jsem velmi důležitém supportu, asi aktuálně jenom z nejdůležitějších supportů před tím případným dalším výprodejem, protože tady už má potom tu cestu volnou. Nyní jsme blízko tady toho low volume node, či té oblasti hodnoty, bez toho zájmu obchodníků, kde většinou ti investoři obchodníci mají tendenci tu oblast zaplňovat, čili tady právě hrozí ten break a posun dolů. Máme ještě neotestovaný zavření tohle z toho skrytého gapu, ten iniciační pohyb, důležitá price action, supportní úroveň, vlastně vrchní oblast, horní oblast té oblasti hodnoty, spodní, předchozí, asi měsíční konsolidace, čili tady pokud by došlo tomu breaku, tak je velmi pravděpodobné, že si sáhneme až někam k té 40, možná klidně pod ní. Tady to je potom celkem rychle vykupováno, víme v minulém týdnu tady ty buy dip, extrémní výprodej, ale okamžitý nákup, pak ten trh se zpátky vrátil, několikátý pokus překonat tu psychologickou hranici $50,000. Takový byl tento týden na Bitcoinu, schválně ještě z H1. A tady vidíme vlastně dneska, já jsem se včera večer, ta situace byla samozřejmě nějaká taková, to šel jsem spát a říkám si, kam to breakne. A celkem překvapivě to breaklo dolů, pullback zpátky a další retestování té silné supportní úrovně. Ta supportní úroveň je extrémně silná. Vidíme tady v minulosti několikrát podržela ten trh, ale každý ten test ji vlastně oslabuje. A potom, když potom přijde ten breakout, tak ten trh má opravdu tendenci sjet klidně o, když se bavíme o Bitcoinu, tak o několik tisíc dolarů klidně níže právě na těch 40 tisíc, zavří tady ten skrytý gap a poté klidně pokračovat vzhůru, pokud ale tomu breaku dojde, tak se nám tady vytvoří ze supportu silná resistance a ten trh zase může mít trochu problém jí zpátky breaknout. Je tu nahoře high volume node, POCčko, tenhle z té vyprofilované oblasti, čili pak nám tu bude hrát roli tato úroveň jako silná resistance. Takže ten Bitcoin je zajímavý stále, vlastně i o tom víkendu tady nám přináší spoustu možností, jak co alespoň sledovat a analyzovat. Čili aktuálně silný support a hrozí ten breakout. Jinak stále jsme v tom uptrendu, stále jsme v bull marketu, tady bych na tom úplně nic neměnil, nějaký názor. Ta korekce jasně musela přijít, že přišla, je skvělý, že přišla takováhle, se možná úplně neočekávalo, ale ty ceny opravdu už byly vysoké, $60,000. Já se budu k tomu Bitcoinu ještě věnovat v těch zprávách z trhu, tam spousta fundamentů, takže ani ten break na těch 40 tisíc dolarů nemusí znamenat vůbec nějaký bear market, je to zatím stále v rámci nějakých možností. Tady jsme byli také svědky vlastně propadu toho trhu dokonce o 25% i více. Tady mi to chytlo špatně, kolik to bylo, jak mi to chytne správně. Chytlo. A tady ten trh korigoval o 31,5%, čili tady opravdu ten trh ještě může korigovat zpátky a jsme stále v tom bull marketu a neděje se nic jiného, než co bylo přes zhruba měsícem a té měsíční konsolidaci. Takže stále jsem tady optimista. ETH, USD. Samozřejmě ten pokles taky podpořili poklesy na ropě a indexe, to si potom ukážeme. Takže ta globální nálada se nějakým způsobem zhoršila, ale pokud se nám zlepší, tak se zřejmě zlepší i ten vývoj na Bitcoinu a na tom v těch kryptoměnách obecně. Ethereum. Ethereum nám tu ale už trošku negativně breakuje dolů a to nevypadá zas tak příliš dobře. Zastavili jsme se tady na celkem silné psychologické úrovni na těch $1,500. Byla opravdu silná úroveň, price action, tady ty reakce trhu byly jasně dané, čili ten propad jako u toho Bitcoinu byl stejný, zastávka právě na té psychologické 1500 a reakce toho trhu. Nyní vidíme, vlastně ráno byl breakout na Bitcoinu, nyní vidíme breakout na Ethereu. Čistě z technického hlediska je tohle to samozřejmě negativní signál a možnost pokračování toho trhu dolů. Ten break je celkem jasný, ten trh tady udělal jednu nohu dolů, byla tady šance o růst, druhou nohu dolů, šance o růst, kterou nevyužil,
No a další konsolidace breakout dolů, čili oprus toho technického hlediska tu máme na těch kryptoměnách možnost potenciál dalšího poklesu toho trhu u Ethera, konkrétně třeba tady tato POCčko z té vyprofilované oblasti, i když dáme schválně trošku i dál, ale tady je to opravdu ta poslední zóna. Nyní ten trh, jak jenom reaguje na tady tu poslední možnou záchranu high volume node, horní oblast té hodnoty z toho high volume node, čili z toho posledního místa, kde se tomu to opravdu líbilo. Tady pak máme nad sebou ještě spousta resistance, která budou bránit tomu růstu, když víme, že tady stačí dobrý fundament, trošku změna toho sentimentu do toho optimismu a to krypto bude letět vzhůru, ale nyní opravdu breakuje a máme tu potenciál spíš nějakého toho poklesu. Zatímco ale třeba tady ty měny, kryptoměny altcoiny oslabují, tak když se podíváme na takové ADA, Cardano, tak to nám v těch posledních dnech silně rostlo, jak vidno ještě včera, ten trh, no, ty poslední dny, kdy máme na tom Bitcoinu a Etheru propady, tak Cardano posiluje, čili jedna z těch kryptoměn, která těží třeba z těch trošku špatných fundamentů kolem Ethera, respektive trochu z té využitelnosti. Jsou to takové ty projekty, které by mu měly trošku konkurovat. Teď dokonce došlo podle této burzy, podle Binance, k breakoutu u Cardana, toho all time high, a takzvaně, jak se říká, cesta je volná a kdo ví, zda za pár týdnů se na ten graf nebudeme dívat tímto způsobem. Tady opravdu ten může přijít ten breakout a ten růst klidně na mnohem, mnohem vyšší úrovně. Překonali jsme tu psychologickou úroveň, ten jeden dolar. Ještě tento rok jsme začínali na 0,15 centech a nyní tedy 1 dolar, 1,3, 1,4, 1,5. Tam to potom roste opravdu exponenciálně, ale i tady samozřejmě může přijít nějaké to svlažení, to samé třeba .USD, Polkadot, také tady zřejmě přišla i nějaká chyba na tom krakenu, na té burze. Údajně, kdo měl tady třeba nějaký čekací limit, tak tam byl vyplněn a nakoupil za tuto směšnou úroveň, protože byla nějaká chyba na té burze, ale opět uvidíme tady třeba trošku lepší ten sentiment u dotu, schválně se nám dělá Litecoin, LTC, USD, digitální naše stříbro k tomu Bitcoinu, tak Litecoin teda oslabuje podobně jako Ethereum, dostáváme se na takovou tu naší poslední možná záchranu z price action, silná supportní úroveň. Než vydám to video, klidně můžeme být svědky naprostého šílenství růstu u toho těch kryptoměn, už jsme to takhle kolikrát stalo, ale zatím z technického hlediska je tu opravdu negativní sentiment a potenciál pro další výprodeje. Každopádně údajně velké společnosti dál nakupují, takže proč se úplně tak nějak obávat nějaké korekce o 50%? Asi ne. Pokud je o asety, už jsem to komentoval v minulém týdnu, Bitcoin stále v top 10, ale ještě včera byl před Tencentem, opravdu padá mu ta tržní kapitalizace, už tu nevidíme ten one point, nevím, tam bylo kolik těch trillions dollars, čili už nemá Bitcoin hodnotu 1 bilionu dolarů, snad nám nespadne třeba ještě pod ten Facebook, to už by znamenalo opravdu silný výprodej na tom Bitcoinu, ale stále jsme tady v top 10, pokud jde o CoinMarketCap, tam se nám stále mění to pořadí v topu, Bitcoin, Ethereum drží, ale Cardano, Binance se nám propadl na pátou pozici, Cardano na tu třetí, kdy vidíme 7denní změna plus 11%, zatímco Bitcoin 20, Ethereum 28, Binance Coin také 18, Polkadot, všechno na to vyklesalo až na to Cardano, silný fundament, silný potenciál, ale to jsou spíše projekty, než by něco vyloženě s tím novým přišli, co by se aktuálně využívalo. Uniswap na 13. místě Coin s unicornem, s jednorožcem, takové zvláštní situace, takové známky, náznaky, i ten Dogecoin toho, že ten sentiment byl možná trošku přepálen, trošku vyhrocen, že možná ta Lindsay Lohan neměla tolik psát o Bitcoinu, Tronu a dalším. Takže se nám to malinko vyhrocuje, tolik asi ty kryptoměny, takhle na začátek technická analýza a pustíme se teďkon do těch zpráv z trhu.
Zprávy z trhu začnu opět tedy tématem krypta a pak se posuneme těm dalším, co vás bude možná zajímat, možná více, možná méně, SMPčko, akcie, komodity a další. Tady Larry Čermák si dal práci s tím trošku se prohrabat v tom blížícím se IPO Coinbase, že opravdu Coinbase se nám chystá na burzu IPO, opět další takové to prolínání kryptosvěta s tím akciovým, samozřejmě zisk ve výši 322 milionů dolarů za rok 2020, s tím, že v roce 2019 měli ztrátu 30 milionů dolarů. 96% jejich tržeb přichází z těch transakčních poplatků, mají 43 milionů verifikovaných uživatelů, zde je to málo, zda hodně, a zde je to docela dost. Tesla a Bitcoin, téma samozřejmě tohoto obchodního týdne a zřejmě téma v těch dalších týdnech, s tím musí počítat každá společnost, která zainvestuje do kryptoměn, protože potom, jakmile Bitcoin poroste nebo Bitcoin bude klesat, tak opět budou vycházet články, tak co na to říká Microsoft, který teď aktuálně investoval do Bitcoinu, Ethera či čehokoliv. Čili s tím se budou potýkat společnosti, potýká se s tím právě jako Tesla, která nejdřív byly komentáře, že Tesla vydělala na Bitcoinu více než na prodeji jejich automobilů, potom se spojuje Bitcoin výprodej 9% a Tesla down také 5%. Elon Musk přišel o miliardy dolarů kvůli tomu Bitcoinu, takže jsou to zprávy, které teď hýbaly těmi trhy a se kterými se budou muset setkávat a počítat s nimi další společnosti, které budou chtít investovat do těch kryptoměn. Protože Bill Gates řekl, že pokud nejste Elon Musk, tak byste neměli asi investovat do Bitcoinu. No, zvláštní, ale tady jednaký vtipálek vlastně mu připomněl znak Tesly, tady ten propad u toho Bitcoinu, kdy potom víme, že poté následoval další propad. No a Elon Musk si nedal pokoj ani s Dogecoinem, opět něco tweetoval o Dogecoinu a asi se tím trošku zdavařil, protože SEC, tedy Komise pro cenné papíry, nám tady začíná s vyšetřováním právě Elona Muska a jeho tweetu ohledně Dogecoinu a tak podobně. Myslím, že se právě jedná o ten Dogecoin. Zajímavé, že tady není třeba o Bitcoinu, jestli už ten Bitcoin teda vnímají trošku lépe a ten Dogecoin a další alty trošku zatím stále hůře. No, tady samozřejmě, jak to aktuálně vypadá, pokud máte peníze na bankovním účtu, sice tedy nuda, ale zase tam není taková dráha, taková jízda na horské dráze, jako u těch kryptoměn, a samozřejmě tím se takom prochází právě třeba Tesla, která, kdyby měla ty peníze klasicky v bance, tak samozřejmě se neřeší tolik v souvislosti s propadem ceny Bitcoinu. Square investuje do Bitcoinu ohromnou částku. MicroStrategy nakoupil za 1 miliardu dolarů další 19,5 tisíc bitcoinů a údajně by mohl tento market bitcoin dosáhnout tržní kapitalizace 100 bilionů dolarů, což by asi znamenalo asi 10x více než zlato, pokud se nemýlím aktuálně, což samozřejmě je zase zpráva, že i v tom bull marketu 2017 byly zprávy o částkách 50, 100 tisíc a pak se nám to celé zřítilo, takže pozor na to. JP Morgan podle něj by mohlo v našem portfoliu, v našem asetu, v našem portfoliu, mohl Bitcoin a další krypto zajímat nějakou část pozice. Věřím, že už u mnoha z vás to dávno platí a to je takový vtípek, snad Ethereum neznamená právě toto, čili prázdnou voletku, prázdnou peněženku. No a další zprávy, Jarenová se opět pustila do Bitcoinu, podle ní je velmi neefektivní, se týká nějakých transakcí a je to velmi tedy spekulativní asset, ale to nám řekla už hodněkrát, hodně se vytahuje takový ten rainbow chart, ta vlastně duha, tady je vidno, došlo k té korekci na Bitcoinu a ta korekce může značit pouze to, že se nám potenciálně protáhne ten bull market, protože jakmile bychom tady až příliš rostli, tak jak vidno, tady potom dochází k těm extrémním korekcím. Ale jakmile by nám tady docházelo k nějakým postupným korekcím, tak znamená, že potom se může ten bull market protáhnout mnohem, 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 mnohem dál a třeba až někdy tady se bude zřítit samozřejmě. Podle ANZK má Bitcoin aktuálně hodnotu 15 až 20 tisíc dolarů, nebo respektive jeho valuace, jeho jako férová cena. Zajímalo by mě, jak na to přišli.
Tesla, Bitcoin, tentokrát ty čárty souhlasí. Minule jsem tady dával, že Tesla se propadá, Bitcoin roste. Aktuálně se nám propadá jak Tesla, tak Bitcoin. A Bitcoin čtyřroční cyklus. Aktuálně jsme stále v rámci nějaké té rostoucí fáze a ty korekce nás čekají až mnohem, mnohem později. Aspoň podle tohoto grafu a poslední už ke kryptu, tak samozřejmě pozor, dávejte si na to, že tady na tom trhu dochází ke korekcím. A my tu decline, ta poslední, ten poslední propad 31%, ale 2017-18 byl ten největší propad za poslední dobu 84%. V minulosti jenomže ten trh má tendenci dělat tyto propady, je to jeho součástí, takže se nebojme, když takovou přijde ta korekce. Samozřejmě pro krypto tradery je to obtížné, pokud chodí na páku. Pro hodlery se vlastně neděje zas až tolik. A přesuneme se dál, máme tu už z investingu takový obrázek ropa a dolar, to je velké téma americký dolar, výnosy a teď jsme na mnoha těch aktivech opravdu na vážkách, zda se vrátíme do toho trendu, nebo zda tady dojde ke korekci. Tesla, Bitcoin, all time high a za nimi už tady, jak vidno, už to není taková sranda pro Bitcoin a Teslu, už nám tady útočí ten medvěd. Uvidíme, zda to byl jenom nějaký pokus a v dalším týdnu, v dalších dvou týdnech přijdou opět all time high, jak na té Tesle, tak na tom Bitcoinu. Pokud jde o COVID, koronavirus, tak v Česku máme první podezření na jeho africkou mutaci, poté vyšla zpráva, že opravdu tu máme tu jeho africkou mutaci. Nová mutace ve Finsku údajně teda je schopna obejít ty testy, což samozřejmě to jsou otázky, co ty mutace vlastně všechno dokáží. Třeba dokáží v budoucnu opravdu obejít ty aktuální testy a skrývat se a tak dál. Tady si schválně to si musím přiblížit. Konečně jsme tady spolu, Slováci, Češi, vidím, že tady se na ta videa dívají i někteří slovenští bratia, tady jsme opět spolu. Česko tedy na top, tedy na prvním místě, ale Slováci také to zvládli. Slovensko v top 10 na 10. místě. V počtu tedy s nejvyšším 7denním průměrem nových nakažených na 1 milion obyvatel. Nové restrikce jak v Česku, tak na Slovensku. A když potom vidíme, jak to ve světě všechno klape, tak nás to trošku musí asi mrzet. Nová varianta viru v New Yorku, trošku strašák, tady potom zprávě, že ty mutace opravdu snižují tu protekci, tu ochranu u mnoha těch vakcín, tady je to Pfizer, tady potom se ještě hovoří o Pfizer BioNTech a o Moderně a především se to vztahuje i na tu variantu z Jižní Afriky, která je právě i v té České republice. Švédsko utahuje, Francie utahuje, opět nám to v té Evropě malinko začíná růst, Británie na tom trošku lépe, tedy pak ten komentář, že pokud si chcete pročíst ta varianta nová viru v New Yorku, pokračujeme klidně dál, tady toho více, Fauci řekl, že by mohli masky nosit ve Spojených státech až do roku 2020. Dva, v Británii tam je to ta opačná situace, kdy vlastně tam se chystají rozvolňovat v Británii. Mají tam celkem dost dobře zvládnutou tu vakcinaci, no a chystají se k tomu, že chtějí vlastně otevírat postupně školy, služby, sportovní nějaké stadiony a tak dále, všechno v průběhu vlastně března, dubna postupně prochází tam recoverem letecký průmysl a různé služby, bookingy, lidé začínají nakupovat zájezdy, opravdu se nám tam lepší, ale pokud potom vidíme tu Evropu a situaci, tak zase, aby měli vlastně kam z té Británie letět. Vakcína Johnson & Johnson je bezpečná, funguje a stačí jedna dávka. A dnešní zpráva, v neděli ráno jsem četl, že byla tato vakcína tedy shledána za použitelnou ve Spojených státech, čili se řadí vlastně k tomu Pfizeru, k té Moderně i ve Spojených státech a je možné používat i tuto vakcínu právě k očkování, čili další pozitivní zpráva pro Spojené státy, pro akciové trhy a asi uvidíme v pondělí Open Gap Long. Británie rozvolňuje, zároveň tam jsou nějaké obavy o šíření té nové mutace viru, uvidíme, jak to tam ve skutečnosti bude. Itálie prodlužuje opatření, Francouzi také, v Indii zavírají kina, mají tam nějaký místní nárůst, čili zpráva špatná, špatná, špatná. A pak dobrá zpráva Lily, není to pouze o vakcínách, je to samozřejmě i také o různých léčivech, které pomáhají zvládnout ten průběh toho koronaviru, takže
Lily tato zpráva celkem dost zafungovala v průběhu toho týdne a trhy na to zareagovaly velmi pozitivně. Irsko lockdown, dobrá zpráva pro Američany, BioNTech, Německo by mohlo být koronavirus pod kontrolou do konce léta, ale s tím se tak nějak malinko už počítá. V Rusku údajně přenos prasečí chřipky na člověka, takže tím asi nekončíme. On tu ještě model epidemie tady od jedné české vědkyně nebo dvou českých vědkyní. Narazil jsem na to na Twitteru a netuším teď přesně ten zdroj, ale alespoň tu jsou tyto dvě z Muny z Brna. Vidíte to? Tak tady nám predikují ten vývoj pro Českou republiku, jak by to mohlo vypadat, pokud se tedy s tím nic neudělá. Ale my už víme, že se od té doby něco udělalo. Máme tu asi nějaký 3 týdenní zase zhoršený, zvýšený lockdown a tak podobně. Biden, USA, to je opravdu téma, které vždycky tady zaslouží několik těch obrázků. Jinak tedy Biden provedl první strike, zaútočil nebo respektive provedl nějaký útok, bombardovali tedy zařízení pro iránských milic v Sýrii, jednalo se tedy o raketový útok, ale o odplatu za raketový útok v polovině tohoto měsíce v Iráku, takže myslím, že tam přišel dokonce jeden americký voják o život, nejsem tak úplně jistý, ale myslím si, že ano, takže tady provedl Biden protiútok, odplatu a jestli je to dobře nebo špatně, myslím si, že samozřejmě, že rozpoutávat tady nějaké peklo je špatně, ale na druhou stranu, kdyby Amerika neodpověděla, tak by to bylo spíše hůře. Takže já jsem za to, že pokud se vám něco stane, tak určitá odplata v tomto případě stojí za zvážení. Biden tedy to vzal do svých rukou a rozhodl se tedy pro tento útok, který by měl asi odstrašit ostatní, aby si neřekli, že Biden něco takového nebude podnikat. Také to máme trošku osočení Ruska, USA nikdy neuznají anexi Krymu. Prezident Biden také hovořil tedy s tímto saudsko-arabským králem Salmánem, no a hovořil s ním tedy o té vraždě novináře. Nakonec z toho vzešlo to, že vlastně Spojené státy uvalily nějaké sankce na Saudy, na některé tedy významné osobnosti, nebo členy, či nějaká potenciální roztržka, ale on o tom už hovořil dlouho dopředu Biden, že pokud bude zvolen, tak se bude tímto tématem zabývat, tak k něčemu sáhnul, asi je to opět dobře, že tedy ukázal, to sleduje, že je proti tomu, že na to nějakým způsobem zareaguje a také se tu plánují dokonce nějaké další sankce na čínské společnosti, které by mohly konkurovat v Americe nebo nějakým způsobem ohrožovat ten americký biznis, ale to je zatím nějaké téma, asi nic konkrétního, no ale je tu to trošku upozaděno. Každopádně asi největší zpráva tohoto víkendu, že opravdu tady prošel ten balíček 1,9 bilionů amerických dolarů. Tady to on zase rovník pěkně shrnul. Sněmovna poslala do Senátu 1,9 bilionový balíček. Senát je samozřejmě demokratický, takže tam to prostě projde. Už je to tak nějak, řekněme, hotový. No a tady máte potom rozepsáno, co bude součástí tohle z toho balíčku. No, asi nás čeká trošku raketový růst v pondělí, ale uvidíme, ty trhy už o tomhle věděli, už to bylo nějak v nich započítáno, samozřejmě ten víkend Wall Street nám říká, že by mohl přijít open gap long, trochu by se ta nervozita mohla tímhle s tím spláchnout, uvidíme, je to určitě dobrá zpráva pro akciové trhy, špatná samozřejmě pro americký dolar. To, co bylo asi největším tématem tohoto týdne a asi bude i v těch dalších týdnech, tak je růst výnosů na amerických vládních dluhopisech. Vidíme tu ten desetiroční dokonce nad 1,55, téměř 1,56. Opravdu významný růst. Big Short Michael Burry se obává inflace. Tady je růst očekávaný inflace, extrémní graf, extrémní růst. Dokonce i ty yieldy, ty výnosy kontroluje za ECBčko, Lagardová monitoruje tu situaci. Vidíme tu sell-off na těch bondech, čiže když se klesají bondy, rostou výnosy na těch dluhopisech, pak tam je růst výnosů a podpora pro růst mědi a zlata, které nám teď v tom posledním týdnu také pěkně korigovaly, takže na to se podíváme potom v té technické analýze.
A jdeme dál, máme tu ještě Paula. V tomto týdnu měl Paul dvě takové vystoupení, vždycky vlastně podpořil ty trhy, jak tuším v úterý, tak ve středu hovořil právě o tom, že třeba na těch trzích tak nějak nevidí žádnou bublinu, nebo že na to nemá prostě názor. Také hovořil o digitálním dolaru, což už tak nějak v tom kryptosvětě USD Coin, Tether a další funguje. No a máme tu still long way to go for recovery, čili negativní zpráva, každopádně lze to vnímat tak, že je potřeba více stimulu, takže pozitivní zpráva pro akciové indexy. A ten Paul vlastně komentoval růst těch výnosů za pozitivní, že vlastně investoři vnímají ten recover v Americe pozitivně, takže proto rostou ty výnosy, což je pravda, a na druhou stranu to také má vliv na ty akciové trhy. Tady jsem to nazval takovou všeho chutí, protože jsou to dobré zprávy ke komentování. ČSA chystají propustit všechny zaměstnance, čili dopad té pandemie až nyní, až po roce, co se objevila vlastně v Číně a začalo se to nějak řešit v médiích. Máme tu dopad té pandemie a to nás to bude dál přibývat další a další společnosti, protože i v té, no samozřejmě především tam, kde se dále rozšiřují ty restrikce, jako je třeba i Česko a Slovensko. Austrálie přijala ten kontroverzní zákon proti Google a Facebooku, že tedy budou platit za zpravodajský obsah. Facebook už tam ty kroky provedl v minulém týdnu, jsem to komentoval. Google zatím asi žádné kroky neprovádí, možná s tím bude souhlasit a zaplatí a nebude dělat žádné problémy. Uvidíme, Facebook s tím má docela problém. Elon Musk, kromě Dogecoinu se soustředí také na tom, také na nikl a na ten jeho biznis. Tak ty komodity jsou takhle hodně, hodně v merku, hodně se o tom hovoří, o potenciálním komoditním bull marketu, skoro až super komoditním cyklu, protože vidíme ten vztah komodit versus akcie a ten potenciál pro růst tady je opravdu obrovský, čili jak se nám takhle zdá, že ta kukuřice, bavlna a další rostou, tak to možná je opravdu jenom začátek, ale uvidíme. Ale tento graf nám tu říká, že by k tomu mohlo opět dojít. A chystají se nám tady sankce proti Rusku kvůli kauze Navalny. Fed Kaplan vidí růst Ameriky, klasika, hodně to podpořilo opět ty finanční trhy nebo ty akciové trhy takhle. Jelenová na G20, hodně se tam řešilo opět tedy ty taxy, zdanění těch velkých giants, velkých gigantů, technologických společností, jako je Google, Amazon nebo Facebook, které to jsou stále celkem dost žhavá témata. Chystá se nám tady v EU očkovací pasy. Asi to očkování bude trošku trvat, když bude potřeba ty pasy. Kdyby se nám to proočkovalo během měsíce, tak samozřejmě by nějaký ty pasy asi ani nebyly potřeba, ale bude to asi trvat hodně dlouhou dobu, takže budou zřejmě nějaké něco jako cestovací pasy, očkovací průkazy. Secko se zaměřuje také na GME a kromě tedy Muska. No a aktuálně chystá podniknout nějaké kroky proti právě tomu spolčování malých drobných traderů na těch sociálních sítích za účelem tedy potom těch spekulací na finančních trzích, na akciových trzích, ale jak to chce zarazit, ještě úplně nevím a čekám nějaký další informace, abych se tomu nějak dokázal vyjádřit. Dobrá zpráva od ECBčka, budou další nákupy, boj, další nákupy, G20, samozřejmě opět další nákupy. Všichni budou nakupovat opět budeme podporovat ty trhy, opět lze očekávat asi růst na akciovém trhu a kromě IPO Coinbase se nám tady chystá samozřejmě i IPO Robinhoodu, takže dvě velmi zajímavá IPO. Tady ještě ten GameStop akcie vlastně během tohoto týdne 24. února, to bylo tady středa až pět, čili během takhle toho jednoho dne vlastně ani ne, tak o 100% zhodnocení ze 45 na 91,7. No, to je opět, možná je to konečně ta poslední fáze toho vzdoru a už nám to propadne spad. Hodně se o tom mluví. SPAC, tady mám takovou tabulku, pokud byste nějak chtěli poslat, tak mi napište, pošlu vám ji podrobnou. Mám tu samozřejmě Nikola, velice známá, jsou další. Teď jsme hodně řešili i v tom naší Telegram skupince Lucid, CCIV. Hodně se o tom teď právě hovoří WeWork. Máme už zainvestováno dokonce v tom Lucidu. Takže to jsou věci, které se nám tady řeší. A co to vlastně ten SPAC je? SPAC je to nějaká prázdná firma, která nevlastní žádná aktiva a neprovádí žádnou podnikatelskou činnost. Co to tedy vlastně je?
ta společnost vzniká za účelem budoucího nákupu existující společnosti nebo podílů v ní vlastně za ty peníze od investorů. No a ta SPAS společnost hledá vhodnou soukromou firmu, kterou by koupili. Až ji najdou, koupí, sloučí se s ní a tím ji dostanou na tu burzu. A je to rychlejší a levnější, než kdyby taková firma usilovala o vstup na burzu sama. Čili to je i třeba právě případ té Nikoly. Tady děkuju Fintech a Portu. No a z České republiky taky jsou nějaké pěkné fintech společnosti. Ani se netušil, co se takhle dá brát za ten fintech. Asi známé Rixo a tak dále. Ten blockchain skupinka. Simplecoin, Coinmate, Bitstox, Trezor, neznám, C-Shop, Tatum, čili opravdu i řekněme celosvětově známé společnosti z ČR, tak snad se nám to trošku bankovnictví chytne tady, tady toho fintech a pojedeme trošku vzhůru i v tom bankovnictví českém. S&P 500 a už se dostáváme do toho sentimentu zahraniční investice na maximech, extrémy, S&P 500 valuace versus growth, dostali jsme se na úrovně vlastně z té dotcom bubliny, a to komentuje Sarah Ponček. Recover, který přišel vlastně tuším ve středu, tak byl jeden z těch největších od roku 1980. Opravdu ta volatilita je na těch trzích stále extrémní. Dow Jones poprvé překonal 32 000 bodů 24.2.21. Tady vidíme tu posloupnost těch tisícovek, jak jsem už minule ukazoval třeba u toho Bitcoinu, tedy to je u Dow Jones. Investoři se stále nechtějí příliš zajišťovat put-call ratio na extrémně nízkých úrovních a trošku mě pobavilo tady vlastně ten Powell měl právě ten speech a tady přišly ty recovery, ty trhy byly dole, Powell přišel a extrémní nárůst třeba na tom Dow Jonesu a tožím, to bylo i v úterý, opět Powell přišel a pomohl těm trhům k tomu dalšímu růstu a poté už čtvrtek, pátek Powell nebyl, no Powell, a ty trhy opravdu nám sletěly opět dolů, takže uvidíme, jak to bude v tom dalším týdnu. No a v tom dalším týdnu, tedy od zítřka, nás čeká i pár zajímavých earnings, tedy zveřejnění těch kvartálních výsledků společností, co tu máme zajímavého, tak třeba hnedka v pondělí zítra NIO, Zoom, Berkshire Hathaway. O Berkshire tu také něco mám, vlastně Warren Buffett, jeho Berkshire Hathaway nakoupili asi za 25 miliard dolarů minulý rok, vlastně zpětný odkup svých akcí, či věří té své společnosti a asi nebylo úplně tolik do čeho investovat. Lemonade, Novavax, tu toho celkem dost, nejsou nějaké významné společnosti, ale jsou hodně i diskutované třeba na různých portálech, fórech, možná i u těch Wall Street Bets. Uvidíme v úterý Target, Fubo, Viva, ale to není něco tak zajímavé, Nordstrom, a pak to bude už slabší, ale záleží, pokud nějakou akci máte, tak se to pro vás bude hodně důležité. Ve středu Dollar Tree, Snowflake, společnost, do které zainvestoval právě i Warren Buffett, Marvel, Room, Octa, Core Energy, no nic, co bych úplně tak nějak sledoval výrazně, Kroger, Kostkové, čtvrtek, Smile, Smith & Wesson, takže česká zbrojovka, pozor, uvidíme, co nám tam prozradí, Slack, Broadcom, okay. A pátek, Big Lots, neznám, mají celkem pěkný logo, asi se na ně podívám, takže různé, to je sranda, nikdy nekupujte akcie podle loga, ale podle pořádné analýzy. Tolik teda ty zprávy z trhu. Jsme zpátky, jdeme se podívat na další události. Mám tu ještě kalendář samozřejmě, mám tu koronavirus, tady plecháče už jsem probral, takže se podívám na ten koronavirus klidně. Koronavirus, jak nám to aktuálně funguje ve světě, podíváme se na svět, podíváme se na Ameriku, Indii, podíváme se na UKáčko, Francii, schválně Itálii, Německu, jak to vypadá, Polsko nepotřebujeme, Českou republiku samozřejmě a celá, se znamená třeba Izrael, ještě samozřejmě ta vakcinace, Slovakia, tak klidně Slovakia. Celosvětový vývoj není až tak optimistický, jak byl v minulém týdnu, vidíme tu takový celkem slušný obraz hůru, ale je to nějaký vlastně opět drobný nárůst. Já pokud bych to řekl zase tou terminologií z toho našeho burzovního světa, tak tu máme tvorbu opravdu
vyšších low a vyšších high, což je začátek nějakého možného obratu trendu, jak jsme byli svědky i v této situaci, ale tady došlo k razantnímu propadu, nějaký ten nárůst v různých oblastech, nemusí to okamžitě znamenat tragédii, může to v tomto případě znamenat jenom nějaký ten false break a další pokračování toho trhu dolů, pardon, toho těch případů aktivních denních nových případů dolů. Ale tento nárůst určitě není něco, co by bylo pozitivního. Ve Spojených státech, když se podíváme, jak to jsou ve Spojených státech, tady nedochází až k takovému růstu. Vidím tu flat, čili i ve Spojených státech k tomu propadu nedochází. Máme tu flat a právě k tomu růstu dochází v jiných částech na celém světě. Máme tu menší růst v Indii, protože zavíračka těch různých kin, ale opět jsme na nízkých hodnotách, ale ten růst tady patrný menší je. V Británii se chystají rozvolňovat, tady naopak vidíme jasný pokles a právě potenciál pro britskou libru udržet si ty své zisky, protože ta proočkovanost určitě bude velmi důležitá pro otevření celé té ekonomiky. Ve Francii dlouhodobý flat a tady ten poslední týden také nějaký drobnější nárůst, také nějaké nové restrikce v oblastech ve Francii, Itálie, nám tu začíná opět růst, opět další spike, další peak, ale to jsme byli svědky i v této oblasti a poté přišel stejně ten pokles, čili uvidíme, zda to povede k nějakému dalšímu nárůstu nebo k uklidnění té situaci, k fletu, proočkovanosti vyšší a tak podobně. Opět to není nějaká dobrá zpráva. Německo prodlužuje ty restrikce, vidíme tu také stále stejné UD, dokonce tento týden ano, byl pík nad 10 tisíc, čili více než ty dva týdny předchozí. Zase trochu to přihrává té Merkelové, že by chtěla prodloužit ty restrikce a samozřejmě to trošku ubírá, protože to už nikoho nebaví. Česká republika, tak tady jsme to dokázali, samozřejmě best in COVID a opět tu máme nějaký další píky, ty hodnoty dost podobné jako při těch předchozích vlastně vrcholech proočkovaných máme asi 650 tisíc, nebo naočkovaných první dávku asi 650 tisíc lidí. Myslím, že druhou dávku má nějakých ani ne 300 tisíc. No, není to dobrá, nebude to dobrá známka na konci tohoto ročníku. Izrael, pokles jasný, očkuje se, pokles i těch případů úmrtí a hospitalizovaných, ale také tu máme stále celkem vyšší hodnoty, když si vezme, že Izrael sahal po tvrdém lockdownu na těchto úrovních. A Slovakia, to jsem se nedíval asi nikdy tady snad, tak Slovensko si stále drží to svoje a také chystá další restrikce. Nedaří se jim tam také stejně tak zarazit, ale to jejich plošné testování zase spíše odhalí více než méně. U nás se tolik netestuje, takže tady ta situace bude asi vážnější, než se ukazuje do médií, než jsou ta data, ty statistiky. Pokud jde o tu proočkovanost, tak Izrael na vysokých úrovních 92 téměř procent naočkovaných obyvatel, aspoň tou první dávkou, Spojené státy 21% a tady ta Evropská unie 6,9%, takže nic moc, když si vezmeme, že ta Británie dokáže mít United Kingdom 29%. 29% Británie a Česká unie Evropská skoro 7, ale je to stále strašně málo, strašně málo. A teď už fundamenty, makrodata a poté technická analýza. Dneska nám vyjdou data ještě v 8 hodin. Uvidíme, jestli to stihnu dotočit do toho nebo ne, ale důležitá data je, že dneska v neděli, podívejte se potom, když tak tady na tato data, opět to něco řekne o potenciálním openu na těch akciových trzích. Pondělí, zítra, holiday Korea, to nikoho příliš netrápí, Čína, další PMI hnedka brzo ráno, čili to dorovná ten impact opět z toho dnešního dne a poté manufakturní PMI jako z Německa. Tento týden je celkem nabitý na PMI a na další fundamenty, PMI z Británie a odpoledne potom přijou PMI manufakturní ze Spojených států, čili dopad té pandemie, těch restrikcí, další tedy údaje
Nezaměstnanost v Německu potom v úterý, CPI jako Kanada a členové FOMC budou mít další proslovy. Ve středu máme tady Outko Nový Zéland, čili pozor na otevřené pozice. Teď nám tam trošku lítalo, opět se vyjádřím více v té technické analýze. PMI jako opět z Británie, a ADPčko. Tento týden, první týden obchodní v měsíci novém, ADP, NFP report, nezaměstnanost, čili významné fundamenty pro vlastně napříč všemi těmi trhy. 14.15 ve středu ADP report, první taková známka toho recoveru uvidíme ve Spojených státech. Manufakturní index, opět PMI jako tedy 16.00 a zásoby ropy, které nám v minulém týdnu vzrostly, očekává se pokles, tak uvidíme na té ropě. Teď ta volatilita je opět významná. Čtvrtek, data Outko, Libra, initial jobless claims potěšili v minulém týdnu, klesly claimsy, čili by mohly vzrůst ADPčko, NFPčko. Uvidíme, Nature Gas nic a potom v pátek to přijde a 14.30 non-farm payrolls, významný fundament, pozor na to a samozřejmě míra nezaměstnanosti, která se očekává 6,3%, stejně jako v tom minulém měsíci, ale tady to číslo okomentovala i Jelenová a myslím si, že i Paul a další, že ta reálná nezaměstnanost bude kolem 10% ve Spojených státech. Takže jak to číslo číst, jak tomu věřit, no asi je potřeba k tomu i nějaký ten další komentář dostat. No a to bude asi všechno i ten pátek US Federal Budget, IVP má jako Kanada. Je toho spousta, co každý den procházet a vidět samozřejmě, jaký ten fundamentá může ovlivnit ten vývoj. No a to už máme za sebou tady ten úvod, tady ty moje řeči a teď už se podíváme konečně na tu techniku a co nám to děje na těch akciových finančních trzích, na těch všech třídách aktiv. První jako vždy index S&P 500 a ropa VTI, naše dva indikátory globální pohody, stability a případně nervozity a vidíme, že ten týdenní graf nám tu ukazuje na tedy mírnou nervozitku v tom posledním týdnu, či v tomto týdnu na akciových trzích. Weekly pěkný propad a co za tím stálo, tak je samozřejmě ten růst výnosů na amerických vládních dluhopisech a případně i nějaké další zprávy, ale především ty výnosy hodně, hodně trápí investory. Viděli jsme tu, jak už jsem komentoval v minulém týdnu, jak jsou ty reakce, buď to na těch 50% nebo na tu spodní hranu rostoucího kanálu, že ta spodní rostoucí trendline, tak opět došlo k tomu odrazu na tedy nejprve na těch 50% z té oblasti konsolidace, kumulace, čop, pěkná reakce, nádherná, tady podpořil hodně Powell dvakrát, potenciál na retest all time high a selhání, návrat zpátky a o té páteční volatilita silná, může být svědky nějakého pokračování dolů, tedy v tom bude opravdu silná supportní úroveň. Každopádně teď ten schválený stimulační balíček, asi to bude spíše open gap long, uvidíme ale, co se bude dít i v rámci celého toho týdne. No pátek, extrémně volatilní, byl tu pokus o breakout nahoru dolů, opravdu oba dva směry možné a s těmi tady to trochu válcuje VIXko, ale potom už tolik nerostlo, takže spíš ta nárada se asi o tom víkendu zlepší a uvidíme. Podle mě tady bude další obrat vzhůru, protože to téma není zase tak žhavý, budou to další komentátoři komentovat, že se vlastně nic neděje s těmi výnosy. Musela by asi přijít nějaká další zpráva, která by tady schladila ten optimismus. Ten optimismus, ten sentiment je stále extrémně vyhrocen. Ropa VTI během toho týdne opět vzrostla na tu horní hranu tohle čopu za rok 2018, je opravdu extrémní úrovně. Tuším, že JP Morgan, ne Goldman Sachs, říká, že ropa by mohla stát klidně $70 za barel. A já jsem si všiml, že tu mám ještě nějaké zprávy s vámi, co jsem zapomněl ještě zmínit. Takže dluhopisy, Lagardová, to jsme si vlastně řekli, Británie. AstraZeneca dodá pro Evropskou unii méně dávek vakcíny, asi polovinu z toho, co vlastně slíbili sektory. Hodně se dařilo v tomto týdnu sektoru energetickému a té vlastně staré ekonomice, finančnímu sektoru, energiím, naopak tedy se propadaly
právě akciové trhy, především tedy technologie v těch akciových trzích a pak už bylo tak nějak všechno. A to jsem právě chtěl ještě ukázat, určitě ten Nasdaq, technologický sektor, který teďkon hodně, hodně trpěl, jak vidno, tak to jsou už teda korekce podobné, jako jsme viděli v tom minulém roce na začátku, tedy ty výprodeje. Pro Nasdaq je to opravdu významný výprodej, ale jak vidíme, pěkně na support a může být svědky dalšího pokračování toho trhu v růstu. Ale ty poklesy jsou velmi zajímavý a zajímavý přijdou určitě i investorům, kteří mají ohromné množství peněz a budou to chtít vykoupit a nakoupit si za levnějc a jdeme na těch 4000. Ale pokud zpátky tedy ropa v tomto týdnu nám významně rostla především tedy v té první polovině týdne a poté, jak přišla ten trochu strach, ta nervozita do těch trhů na těch akciových trzích a poté růst amerického dolaru. Tam ta ropa trošku oslabovala, pokud se podíváme na ropu VTIčko, velcí spekulanti hedgers, stále samozřejmě na těch vyšších úrovních, dokonce došlo k nějakému snížení těch pozic a to se bavíme o úterý, kdy ten trh takto stagnoval, řekněme spíše, a poté až přišel ten pokles, čili ta situace bude asi tak nějak podobná, jak jsme tady viděli na těch trzích a celko to je poptávka po ropě VTI, tak tady když si dáme, srovnáme vlastně tu poptávku, ta poptávka, jak vidno, po tom propadu se nám tady stabilizuje, je spíše nižší než vyšší, jak vidno v těch posledních dnech, když rostla cena, ta poptávka nám to spíše stagnovala, ale není to žádná velká divergence, asi bych si chtěl počkat na nějakou zajímavější. V minulosti tu byly pěkné divergence, kdy nám ta poptávka rapidně klesala dlouhou dobu, zatímco cena té ropy rostla a to nám poté přineslo tu konsolidaci, ten pokles ceny ropy VTI. Tady už ty nějaké nůžky menší jsou, je to zajímavé, ale stále vnímám dost velký potenciál pro nějaký čop než významný růst a významný pokles. U té ropy VTI jsme na rezistenci, jsme opravdu v té oblasti, kde už se to potom ty vyšší ceny nebudou líbit ani tolik OPECu, OPEC plus. Čeká nás také jednání OPECu v březnu, opět tam údajně pojede Rusko a Saudská Arábie s trochu odlišnými názory, tak uvidíme, zda to bude třeba ta šance pro tu korekci na ropě, pokud třeba držíte nějaké longy a čekáte na tu korekci. Ta korekce může přijít stejně tak, jako může přijít silný růst, ale vidím tu právě tu rovnocennost tady těch dvou možností. Aktuálně vnímám nějakou férovou cenu tady těch 54 až těch 65, 6, čili ta předchozí oblast hodnoty, tady by se mohlo vytvořit další vlastně to konsolidační pásmo pro ropu VTI i z hlediska vlastně těch fundamentů, sentimentů, té techniky, tam mi to tak nějak všechno sedí. Pokud jde o další komodity, tak nemám připraveno nic, to se přiznám, a se podívám, co tu máme. Netgas, zemní plyn, korekce na support, tady je potřeba, aby přišly špatné zprávy o počasí, jinak ani ten netgas to nedá, byl tu potenciál, ale ani vlastně, pokud se nemýlím, tak ty velcí spekulanti tady nejsou nikterak významně vyhrocení. Velcí spekulanti jsou na vyšších úrovních, ale ne na extrémních, mají prostor jak pro růst, tak pro pokles. Hedgers byli na celkem slušných úrovních, je to dost nečitelný. Kupr, měď, kopr, takže tady týdenní weekly svíčka, neskutečný pin bar, shortový pin bar, ale shortovat ten trend je hodně riskantní. Takový poklesy jsme viděli i u, když to srovnám trošku hloupě s Bitcoinem, s Teslou, takže i tento trh se může opět navrátit do toho bull marketu, když tu došlo k velmi zajímavé korekci, ale kde tady chcete vstupovat a dávat nějaký rozumný stop loss? Je to trošku mimo teďkon můj zájem, mimo můj watchlist. Tady ta situace je prostě extrémní, ten růst je extrémní, zasloužilo bys to nějakou korekci, ale jak to vychytat pro ten trading, sám se přiznám, nevím, takže jdu radši mimo to. Zlato, pěkný break těch 1800 dolarů za tu trojskou unci, pullback zpátky, další pokračování. Jsme tedy okamžitě na dalším supportu, 50% z téhle kumulace. Může ten trh samozřejmě si jít vybrat nějaké stoplosy,
Když říkám stop lossy 20-20, no klidně to může být stop lossy i na CFDčku, ale samozřejmě spíš na těch dalších aktivech. Tady bude hodně stop lossy, že ten trh si tam může určitě dojít. A ten pokles na tom zlatu pokračuje už dlouhou dobu, ti velcí spekulanti tam jsou stále vlastně v té pozici, že se zbavují na těch longových pozic, snižují tu svoji zainteresovanost těch longových pozic, že vidíme ten pokles toho zájmu těch velkých spekulantů, pokles těch jejich longových pozic vůči těm shortovým, ale jsme už opravdu blízko nějakých úrovních, kde se nám to otáčí v minulosti, ale do extrému se klidně také můžeme dostat, čili je to 50 na 50, ta technika nám říká celkem jasně, že ten trh je dost slabý. Na druhou stranu, co nám s tím udělá ten stimulační balíček, zda to v těch trzích už je, nebo zda tam přijde ta euforie, ale růst těch výnosů na amerických dluhopisech, růst dolaru nepomáhá určitě ceně zlata, ale já osobně na těchto cenách přikupuji do svého dlouhodobého portfolia stále. Platina, paládium, tam to bylo vlastně stejné, další ty poklesy, dokonce i nějaká korekce na cukru, káva se nám tady stagnuje na té silné support resist úrovni, na té rezistentní úrovni, ještě nám to nebrejkla přímo. Cotton, významná korekce na bavlně. Opravdu, opět nám bavlna ukázala, že se máme podívejte, jestli jste viděli nějakou větší svíčku, tady tu shortovou. Opět nám bavlna ukázala, že ta gravitace působí opravdu dolů a dolů se jde tomu trhu mnohem s nás než nahoru. Takže i tady vidíme určitou překoupenost, určitý příval těch spekulativních sázek, který potom tvrdě mohou skončit, když nám ten dolar začne růst. A to je právě americký dolar, index amerického dolaru daily time frame, a přesouváme se tedy do té části Forexu. Dolar, když to vezmu opět tento týden, tak nějak celý, jak se nám tady ten vývoj, jak se tady vyvinulo. V pondělí tady open gap a do longu další propad. Tady začaly působit ty zprávy ohledně růstu výnosů na těch amerických vládních dluhopisech, ale Powell to vždycky dokázal krásně srazit zpátky. A dokonce to i ve čtvrtek ráno nám ty indexy se propadaly, tedy ten americký dolar se propadal. A tady jsem potom začal hovořit, ano, začal jsem psát na Telegram skupinku a do toho Facebooku, že tady někdo kecá, protože padal dolar, padaly akciové indexy, padalo zlato a někdo teda z nich musel kecat. No a vypadalo to, že kecal ten dolar. Tedy potom následně silný obrat a opravdu reakce na ty rostoucí výnosy a trošku strach, nervozita na těch akciových trzích se projevila právě i tím růstem amerického dolaru, který teď může hodně trpět kvůli těm různým stimulům, který se chystají opět tedy vstoupit v platnost a poslat ty šeky Američanům, tu stále tu reakci na silnou supportní úroveň, ale dovedu si představit, že ten týden bude klidně zase zpátky klesající, takže opět nám něco více řekne ten Open. K tomu i slouží potom na té stránce trade.cz tady ta pondělní, úterní moje analýza, kde já tady dokážu tom zhodnotit ten pondělní Open. To potom samé bude i samozřejmě v tom Patreonu, tady pro ty předplatitele, takže pokud máte zájem, budu velmi rád za tu podporu, ale Forex Euro USD, tak samozřejmě inverzně euro dolar k tomu indexu amerického dolaru. Tady to bylo opět silně volatilní, ale podíváme se na to tady, ať tu máme Markusa. Silně volatilní ten trh, dobře breaknul silnou úroveň a pěkný pattern hlava ramena následně zpátky. Vidíme pěkně hlava, ramena, ten pokus o hledání té nižší oblasti hodnoty. Nepodařilo se, líbí se tomu trhu v této zóně, breakout vzhůru a následně pěkně zpátky false break a potenciál pro další pokles. Ten trh se mohl pouze dostat zpátky do té oblasti hodnoty, kde chce teď aktuálně být, takže můžeme být klidně svědky dalšího růstu a rekonsolidace v této oblasti. Všechno to bude záviset na tom americkém dolaru, než třeba právě na tom euru. A jednička schválně, si tady nám se objeví nějaký intraday a pěkný support resist, tak resistance, pokud ten trh půjde zpátky, to je samozřejmě neotestované POCčko, pěkný pohyb, ale
pohledu objemu zas tak nic zajímavě, nic zvláštního. Já tady asi nebudu shortovat. To už se mi líbí více v případě risk reward ratio, tato horní oblast, naked POCčko. Ale opravdu z toho intraday teďkon ten forex lítá, jak ten dolar se rozhoduje, zda tam dojde tomu breaku a opravdu k nějakému výplachu dalšímu. Tady nám euro breakuje rostoucí trendline, ale jak říkám, opět to může být další false break a jdeme zpátky do té konsolidace, stejně jako jsme viděli tady právě ten false break nahoře, takže to může vést právě k tomu spíše nalákání do longu, do shortu a spíše to bude další to rozhodování. Uvidíme. Pondělní open asi bude trošku rozhodující a další ty fundamenty NFPčko, ADPčko, další Libra, která tady hodně posilovala vůči tomu americkému dolaru a dostala se dokonce i do té oblasti předchozího čopu, který nám tu silně zareagovala na tu horní oblast hodnoty a může se právě nyní konečně, jak jsem říkal, konsolidovat v této zóně, této předchozí oblasti hodnoty. To byla tu ta zpráva nebo ty zprávy ohledně těch výnosů a ten trochu strach nával opět do toho amerického dolaru a právě se nejvíc ty trhy, které nejvíc rostly vůči tomu americkému dolaru, tak jednoduše nejvíce zase trpěli, takže se nám to vrací zpátky trochu do toho normálu. Ten trh se nám vrátil dokonce z technického hlediska do toho rostoucího trendového kanálu z pohledu nějakého intraday. Opět se podíváme weekly market profile, hezká úroveň, tady ta high volume node, pěkná, je to ta horní oblast, na konfluence s tou rostoucí trendline, vidíme ten high volume node, další potom bude velmi pěkná low volume node na této úrovni, pěkný iniciační pohyb, chop, je kam dát stop loss, případně nějaký agresivnější stop loss, případně agresivnější vzhledem k tomu, že očekáváme nějaký velký obrat, ale má to potom tedy menší pravděpodobnost na úspěch. Tady bych spíše sázel nějaký intraday, jednu už nějakou tu korekci zpátky, ale samozřejmě nic není investiční doporučení, nyní ten trh tom vytvářel další high volume node a rozhodneme se, kam půjdeme, na jakou tu stranu. Jedna reakce, případně tady může přijít ta druhá reakce, pokud ten trh půjde níže, tady pěkná high volume node, chop, iniciační pohyb a ještě nám to ten trh vyloženě neotestoval, když ta otočka také není nic příjemného. Tolik asi Libra. Trošku se mi to jako hůře komentuje, když jsme měli nějaké pěkné zásahy levelů v tom powerfulu, tak tam je to ten order flow, tam to jdeme si pro 10-15 pipů, případně ty swingy, hodně nám lítal, potom i ten švýcar vlastně, není to úplně tak čitelný. Dělá mi radost japonský jen, konečně nám tu pěkně reaguje, byla tu samozřejmě ten zásadní break vzhůru tohoto trendového kanálu. Ten trh breaknul, vrátil se zpátky na tick, přesně otestovat první možnou supportní úroveň, breakout toho předchozího swing high, to je třeba korekce, nalákání do nějakého shortu, ale držíme si zřejmě nějaký ten rostoucí trendový kanál a breakout toho swingu a tady další breakout swingu, čili tady ale ten trh nám to indikoval už vlastně dříve, když dolar vyklesával i vlastně na začátku toho týdne, tak tady jsme kromě toho pondělka viděli tu sílu toho amerického dolaru vůči tomu japonskému jenu už vlastně v úterý, středa, čtvrtek, pátek. Naopak, když ten dolar nejvíce posiloval, tak tady přidal méně a tady byly ty výraznější růsty právě úterý, středa, když ten dolar byl tak nějak pod tlakem kvůli těm komentářům Paula. Tolik asi ten japonský jen, čili stále ty spíše longy než shorty po tom breakoutu, ale ten trh se nám dostal i do důležité resistance úrovně a může tu opět dojít k nějaké té konsolidaci, pokud ten dolar opravdu zasáhne ta zpráva o těch stimulačních balících. Ale uvidíme, možná to v tom trhu už je, mělo by to v tom být započítáno, už s tím trh tak nějak počítal, takže možná nějaká prvotní euforie, tedy prvotní euforie, a poté další nárůst. Uvidíme. USD Kanada, tady také ten trh nám silně reagoval proti tomu, ten kanadský, proti tomu americkému dolaru, dokonce došlo k pěknému breakoutu této supportní úrovně,
zavření dole, breakout této úrovně dál níž, no a poté přišly ty poslední dva dny a ta trošku strach, panika a další nástup. USD Kanada, to je vlastně to, co já tady se snažím ale předtím varovat, už jsme to vlastně byli svědky v minulosti, není to tu, nikde není, takže USD Daily, tady jsme vlastně byli svědky a kdo tady poslouchá tady ty komentáře často, tak už ví, o čem chci mluvit. Tady jsme byli svědky nějakých těch pokusů, ale jakmile ten trh začne propadat tím bahnem, tak právě je větší stále potenciál, že ten trh půjde níže a níže. Je to samozřejmě nějaká jenom pravděpodobnost, ale v minulosti nám to zafungovalo, takže pozor i na tady ty hypy, můžou velmi rychle skončit a půjdeme zpátky právě kvůli těm stimulačním balíčkům třeba. Ale třeba to zase zvrátí nějaký jiný fundament, nebo že se třeba dneska v neděli něco objeví, nějaká další zpráva, uvidíme. USD Canada, tedy breakout zpátky do té oblasti hodnoty, vlastně do 50% oblasti téhle z té hodnoty, schválně price profile se nám tady vykreslí, ale měl by vykreslit zhruba těch 50%, možná bude POC trošku níže. Tady je to vidno velmi pěkně návrat do té oblasti hodnoty, breakout, low volume node, čili se větší potenciál, že nám tady ten trh zdrží. Pokud trh breakne zpátky do té úrovně, mívá tendenci se dostat na tu horní oblast hodnoty, otestovat vlastně opět ten nezájem na těch vyšších úrovních a držet se zpátky v té oblasti hodnoty. Vidíme páteční close nad tím POCčkem, potenciál pro otestování. A tady spíše za mě opět tu konsolidaci, protože ty zprávy jdou tak nějak proti sobě. Růst výnosů, zároveň další stimulační balíček. Jsem velmi zvědavý na ten pondělní open a na celý ten týden. USD Švíce, tady jsem bral nějaký menší profit. Po tom longu, po tom breaku, hlava, ramena, tady to už vypadalo velmi špatně, že se to půjde pro ten stop loss, ale nakonec obrat, bral jsem profit, jsme zpátky v oblasti hodnoty, kde může dojít k další korekci dolů, případně k té konsolidaci v té předchozí oblasti hodnoty, ale to by musel dolar opět posilovat a investory si více všímat koronaviru, růstu výnosů, bubliny, než toho stimulačního balíčku, na který se všichni těší, protože on to, myslím, tam pěkně komentoval i ten Honza Sladovník. Komentoval právě to, jak se utratil ten první, druhý šek a u toho druhého šeku už se tolik neprojevilo vlastně ty výdaje těch Američanů. Takže jak to udělá ten další šek, zda to bude využito pro nákupu akcí a nákupu všech kravinek a nebo zda tím pouze prostě zaplatí třeba ten nájem a tak dále, takže tam to bude hodně ještě co sledovat. No a out USD, NZD USD, tak tady to jsou krásné raketky. Opět nám to ukázalo, že ta gravitace je taková mrška a táhne ty trhy dolů. Outko i Nový Zéland, tyto dva dolary jsou jednoduše více riziková aktiva a teďkon, jak tam byl ten hype, kdy do toho investoři šli za tím vyšším výnosem a zároveň za tím vyšším rizikem, tak teďkon silně korigovali zpátky kvůli tomu růstu na americkém dolaru, ale že by se nám tu měnil přímo ten trend, ještě říci úplně nelze, je tu stále ten silný uptrend, dokonce Nový Zéland tady dnes do USA se nám vrátil zpátky na tu supportní úroveň, horní oblast této hodnoty, kde může klidně v pondělí vytvořit open gap long a jít zpátky nahoru. Ale já říkám, tohle z toho hodně, hodně věštím. Nevím, jak ten trh zareaguje přesně na ty nové zprávy během toho víkendu. A také na své zprávy i z Nového Zélandu, z Austrálie, je se jejich makroekonomické údaje. Ale tady pokud by mělo dojít k nějakému breakoutu, tak už bych se obával vstupovat do nějakých dlouhodobějších longů. Už by tu opravdu byl nějaký varovný signál pro tu hlubší korekci třeba na tu horní oblast, na té předchozí oblasti hodnoty. Ten trh by se mohl trošku opět svlažit po tom nástupu od toho jara. Tady pěkná reakce, pěkný výběr, znamená nějaké ten náběh té likvidity. Nemusí být pouze rok, tady ten stop loss, pokud vy budete třeba shortovat tuto zónu, tak kam dáte stop loss? No třeba sem klidně.
Čili to nemusí být pouze stoplosy těch, kdo vstupovali do toho shortu třeba tady, ale opravdu to jsou stoplosy, které třeba lidé, tradeři, investoři shortují zde a ten stoplos prostě dávají podle těch předchozích úrovní a tam si ten trh právě takhle došel, tam to pěkně vybral a zpátky na tu rostoucí trendline. NZD, USD, AUD, USD. No a to je tedy pro dnešek zřejmě, zdá se, opravdu úplně všechno. Tady už jsem se zpromoval dost, snad ne úplně nepatřičně. Zprávy máme za sebou. Já myslím, že všechno. Děkuju za vaši pozornost opět a další týden se těším. Mějte se hezky a naslyšenou. Sunset.